den je mi velkou ctí, že vás mohu zde na půdě naší novoměstské radnice všechny přivítat při tak unikátní, jedinečné, ale zároveň bohužel ne příliš veselé události, jakou je uspořádání vzpomínkové výstavy u příležitosti nedožitých 80. narozenin Hany Brády. Když jsem byl malý a maminka mě posílala pro chleba, pro mléko, tak jsem mi vždycky říkala, běž k Bradu nakoupit. A já jsem pak chodil a vždycky jsem říkal, děkuji vám, paní Bradová, když jsem zaplatil. A ona se tak smutně usmála a vždycky říkala, to já nejsem. A já jsem jakoby pořád nechápal, proč ta paní v tom obchodě není paní Bradová, když já k ní chodím nakupovat. A teprve, když jsem byl dospělý, tak jsem pochopil, že to není veselý příběh s prodavačkou, ale že zatím, proč rodina Brady nebyla v Novém Městě na Moravě a ta paní, která byla za pokladnou, tak nebyla Hana Brady, takže to není příběh veselý, ale že je to příběh prostě, který se line 20. stoletím a je to příběh těch obětí, které bohužel ty režimy, které tady vládly, tak které přinesly. Takže myslím si, že je to silný příběh, který mají Novoměšťané poměrně hluboko vepsán v sobě. My jako organizátoři si velice vážíme podpory, a teď myslím nejen finanční, kterou město a pozornost, kterou věnovalo této akci, což dokládá už třeba jenom to, že tady v tuto chvíli je pan starosta, že je tady pan místostarosta, že z důvodu této naší vernisáže se časově přizpůsobilo jednání rady, že s panem starostou jsme strávili x minut, hodin, spíš hodin teda, když jsme probírali přípravy této akce, z čehož mi vyplynulo, že konkrétně pan starosta tuto akci přijal víceméně za svou a přistupoval s ní velkou vážností. Velice si toho, pane starosto, vážíme, chtěl jsem to tady prostě především říct. Než dorazíme k samotné vernisáži, naše první zastavení je u domu, přímo u vchodu do domu, kde Hana Brady bydlela. Vidíte nahoře bystu, kterou vypracovala paní Jiříčková. Byla sem instalována v době, když starostou byl pan Josef Sokolíček. A já bych tuto chvíli poprosil o pár slov pana inženýra Jaromíra Černého, který je přítelem pana Brady, a řekne pár slov. Milé dámy a vážení pánové, máme tedy tu možnost dobrou, že vlastně při cestě se můžeme zastavit zde na tomto místě. Je to dům číslo popisné 13, který vlastnila rodina Brady. A zde právě trávili dětství bratr a sestra Jiří a Hanka Brady. Malá Hana Brady byla jednou ze stovek tisíc bezejmenných dětí, které se staly obětí rasové nenávisti. V koncentračním táboře Osvětim se objevil její kufr, který nakonec putoval po světě, dostal se do Tokia a najednou smrt Hanky Brady přinesla něco, co můžeme říct její druhý život. Ona vlastně teď chodí po světě a svědčí. Statisíce dětí neměly to štěstí v uvozovkách, ale ona může říct na svém osudu každému, co se děje, když se lidé zblázní a začnou dělat předsudky vůči sobě a intoleranci. Hanuš Hachemburg, myšlenky. V rohu jsem stál a do okna se díval, tam, kde se přehrazuje srdce od srdce. Na lůžku ležely hádovy schlíplé stíny, v tom jeden blázen zvedl ruku, rce. Maminko, maminko, pojď, budeme si spolu hrát a líbat se, spolu si povídat. Ubozí lidé, blázni, postavičky, to všichni jsou, co rozhalení jdou, třesou se zimou, jak křičeli by dřív, nežli jim dny uplynou.
Maminko, chovej mě, jsem lístek na spadnutí. Hle, jak se choulím, je mi tolik zima. Jak hrozný chorál zněl by přes kasárna, já stržen vírem zpívám s nima. Výstava se jmenuje Zmařené osudy a vlastně není to jenom výstava, což je samozřejmě nosná část celého toho projektu. Jedná se taky o přednášky, vzdělávací programy pro školy, koncerty, besedy, filmové projekce. Hlavním důvodem, proč tato akce vůbec je to, že Hana Brady by měla 16. května tohoto roku 80 let, kdyby ovšem žila. A nás, organizátory nebo pořadatelé, napadlo využít tohoto výročí, připomenout její odkaz, a to zejména s odkazem na děti, nebo směřovat to na děti, protože si myslíme, že tyto věci je pořád potřeba připomínat, aby ty děti vůbec věděly, o co se tenkrát jednalo, že prostě takové věci se děly dětem v jejich věku, ale zároveň i to, že se to nedělo jenom dětem v Novém městě, že to byl problém v podstatě celé Evropy postupně, jak ji Hitler dobýval. Vzpomínka na Hanu Brady se neobejde bez takových emocí. Prožívali jsme školní léta. Sice jsme s Hanou spolu neseděli v lavici, ona byla větší a menší, ale nevím, jak se to stalo, že jsme se prostě tak nějak spřátelili. A Hana byla dívkou do pohody i nepohody. Zažili jsme spolu mnoho legrace, povídali jsme si, četli jsme si, byli jsme prostě spokojené děti. Až přišel ten hrozný den, kdy Hanička stála před odjezdem do Třebíče a potom následoval pochod nebo odjezd do koncentráku a Hanička stála na pravém rohu školy v šedém kabátku a na klopě měla žlutou hvězdu. My jsme na ní nevěřícně koukali, protože se přišla rozloučit. Nechtěli jsme věřit tomu, že by už byl konec a jen jsme to brali jako děcka, že se někde na nějakou dobu odkryje a zase se nám sem vrátí. Poslední, ten zcela poslední, tak sytě, hořce, oslnivě žlutý. Snad kdyby slunce slzou zazvonilo o bílý kámen, taková žluť. Vznášel se lehce tak do vysoka, šel jistě chtěl políbit svět svůj poslední. Na sedmý týden tuží, ghetto a zjerd, mý mě tu našli. Pampelišky tu na mne volají, i bílá větev dvoře kaštanu. Motýla jsem tu neviděl,
ten tenkrát byl poslední. Motýly tady nežijí v getu. Tato výstava má svůj význam nejenom pro Nové Město, kde se Hanka Brady narodila a tu krátkou část svého života i žila, ale že to má význam širší. A tehdy nás právě napadlo, že by ta výstava mohla být vlastně putovní, že bychom ji mohli jako putovní nabízet zvláště menším základním školám v celé České republice. Během týdne, co jsme tuto výstavu začali nabízet, byla do roku 2012 zadaná. Rozhodli jsme se tedy, že ty panely, které tam vidíte, uvidíte nebo jste už viděli, že je vytiskneme ještě jednou, aby ta výstava mohla probíhat zároveň třeba na dvou místech. Můžu vám sdělit, že v tuto chvíli je i ta druhá výstava do roku 2012 zadaná. S příběhem Hany Brady se takhle budou moct vlastně seznámit děti v celé republice. Od Aše po Ostravu k Hodonínu, k Novému Městu nad Metují, Jablonci až dolů po České Budějovice.